nejvíce jednotek vlastně ve vaší bázi, zatímco vy se pomalu vláčíte z kolosy přes celou mapu. Takže teďka má více, proto jsou problémy jakoby se Zergy v uvozovkách. Nicméně PVZ je takový matchup, který spousta lidí říká, že je vyrovnaný, ale já si myslím, že vyrovnaný není z toho důvodu, že Protoss má silné jednotky, má velice cost effective jednotky, které jsou dobré v přímém souboji, ale prostě nemá žádnou jednotku, kterou by mohl využít na harasování svého soupeře nějak efektivně, protože dříve to byly Fénixové, které se dali použít, respektive nějaký Stargate build, ale Zergové zjistili, že se dá obránit větším počtem Queen a Spellcrawlerů. Potom to byly DT, ale Zergové zjistili, že se to proti tomu brání úplně stejným způsobem. To se postaví Spellcrawler a Spinecrawler na každé bázi a ubrání se díky tomu vlastně proti DTčku. A to byly tak nějak dvě jediné jednotky, které můžete použít na harasování Zerga, protože když teďka se začíná používat i Warprisma, ale Warprisma zase to, máte zase anti-air Queenu, máte zase Spellcrawlery a jako zase to nevyužijete. Takže prostě Protoss nemá pořádnou jednotku na to, aby mohla harasovat svého soupeře a tak nějak zabránit tomu, aby ten Zerg dosáhl toho magického počtu už 75 dron a potom začne masovat jednotky a pouze vás umasuje tím, že kdykoliv vyjdete z báze, tak vás prostě zničí v bázi a vy ani se nedostanete do pořádného souboje. No já už se těším na Hearts of Swarm, až mě budou první Protossové harasovat s tím Oráklem, nebo jak se jmenuje ta nová jednotka. No, ten Orákl vypadá zajímavě. Je mi jasný, že to vypadá zajímavě. Ale zase se tak trochu bojím toho, že, nebo nejsem si s tím, myslím, že staví se ve Stargateu, nebo se staví v Robu? Myslím, že v Robu. Ono se staví v Robu a to je právě ten problém, protože vy neustále Robo využíváte na něco jiného. Buď to potřebujete Obsidy, nebo potřebujete Kolosy, nebo potřebujete Immortaly a nemůžete si dovolit obětovat dalších jich steřin na to, abyste stavili Orákla ještě k tomu. Takže tam je takový problém, že když tohle to všechno nacpeme do Roba, tak to Robo je až prostě příliš důležitý. A bude se muset dělat a bude se muset jich dělat víc. A díky tomu, že se jich bude dělat víc, tak to zase trvá díl a nevím, no, bude to takový. Já myslím, že Protoss potřebuje prostě nějakou jednotku rychlou, kterou může jako využívat na haras, já nevím, no, těžko říct, jako nevím, teďka mi přijde ten PVZ prostě, že tak nějak nemám možnost nic moc dělat, než masit jednotky a prostě pak jít do toho souboje a doufat, že ho vyhraju, protože Zerg má prostě těch možností spoustu, může jít Mutalisky, se který může využívat celou hru na harasování, může jít rychlý tech do Infestoru a do Hivetechu, nebo může jít zase rychlý push s Roachy a Zedlingy, to si zase musím ohlídat, nebo může jít spoustu zase těch cheeseů, kde jde buď to one base Roachy, nebo Banelingy, nebo takhle, takže tam je fakt, Zerg má strašně moc možností, co může jít a mně přijde, že jako proto z těch možností nemám moc, mám tolik a prostě strašně špatně se mi hraje proti Zergům teďka poslední dobou. Mně taky přijde, že za ty Zergy moc možností nemám. A tak. Ono se to zdá, no, vždycky se každý brání tu svoji rasu. Přesně, no. Ale jako... A stejně ty rádi jsou nejvíc OP. No, ale třeba teďka se mě strašně líbí, PvT matchup je velice vyrovnaný podle z mýho pohledu. Já si myslím, že ta dynamika těch ghostů versus templáře je velice pěkně udělaná. Takže tam si myslím, že PvT je teďka tak nějak vybalancovaný na nejvyšší míru, jakou zatím bylo. Já si myslím, že si nestěžují ani Protossové, ani Terani nějak extrémně, akorát Terani v Strike se stěžuje, ale ten se stěžuje na všechno, takže mě jako to nelze brát až tak moc vážně, ale teďka PvT si myslím, že je velice vybalancovaný matchup a strašně se mi líbí. PvT je teďka matchup, jakoby ten middle nejlepší, protože tam se dá chodit spoustu věcí a PvT souboje jsou velice pěkné. PvP se hodně zvyšuje, PvP už teďka není jenom Fortgate, hraje se velice pěkně. A doufám, že to bude nějak tak dál i pokračovat a začnou se využívat právě i více Fénixové. Ale s těmi Zergy všechno, já nevím, já jako proto se Zergám. Mě to prostě nebaví s nima, protože opravdu mně se stává jenom to, že prostě já kdykoliv vyjdu z báze, tak mi tam naběhne milion speedlingů a mutalisků a já prostě to nemám čím ubránit, protože ta moje armáda je strašně pomalá. Jednou chci být taky takový Zerg. No. Já jsem taky přemýšlel už dřív o Switchi, ale přemýšlel prostě, jsi, jo? Ale mně se to nechce učit celý znova, já bych na to musel obětovat strašně moc času. A to zase jako nemám, jako, sice jsem vysokoškolák, ale teďka tenhle ten rok zase budu dělat bakalářku a zase pracuji několika prací zároveň a neměl bych čas na to, abych switchnul, no. Já si myslím, že Zerg má teďka nejvíc potenciálu ze všech ras a určitě ještě nevyužitý. I teďka už se začal využívat opravdu všechny jednotky u Zerga. Což je taky teda věc, která mě štve u Protosse, že já nevyužiju všechny jednotky určitě.
a u Zergu se dá využít opravdu všechny jednotky. Tam si myslím, že není